Krásný den, milí diváci, jsme rádi, že jste si udělali čas na další vydání Veselského magazínu. Služby města Veselí také letos opravily hned několik chodníků. Nové pěší komunikace se dočkalo Centrum Veselí nad Moravou, sídliště Hutník i Zarazice. Opravy chodníků jsou investiční prioritou služeb města Veselí. I v letošním roce se některé pěší komunikace dočkaly renovace. Finanční příspěvek na tyto akce poskytlo město Veselí nad Moravou. V měsíci srpnu a částečně září je to rekonstrukce chodníku páteřního na Hutníku. Zhruba 250 čtverečních metrů chodníku jsme realizovali v tomto období. Je to na ulici Dvořáková. A v současné době děláme velkou rekonstrukci chodníku spojenou i s vjezdy do nemovitosti a s částečnou úpravou veřejného osvětlení v Zarazicích na ulici Cyrilometodějská. Na loňské opravy navázala rekonstrukce chodníku v ulici Svatoplukova. Nyní je opravena také část kolem kostela Panny Marie až po vjezd do Charity. Nový chodník mohou pěší využít také v ulici Fignerova. Co se týká financí, tak zhruba ten chodník na Hutníku je zhruba kolem 250 tisíc korun, Cyrilometodějská 350 tisíc, ta Fignerova spolu s tou Svatoplukovou zhruba těch 250 tisíc. Do konce roku by mělo být dokončeno připojení ulice Rozmarínova a Na Drahách. Oprava stávající nespevněné a velmi provizorní komunikace si vyžádá téměř 2 miliony korun. V této části města se vybudují nové komunikace, kanalizace, odvodnění, parkovací plochy a vjezdy do rodinných domů. Služby města Veselí nyní pouze čekají na stavební povolení. Na sídlišti Chaloupky proběhl začátkem října bezplatný roznos tašek na třídění odpadu. Firma si od této akce slibuje větší aktivitu lidí při separaci odpadu. Kampaň financuje Jihomoravský kraj a soukromá společnost. Hlavním cílem akce je podpora třídění odpadu. Ve Veselí nad Moravou bylo pro tento projekt vybráno sídliště Chaloupky. Každá rodina tady ve vytipovaných lokalitách, ve vytipovaných ulicích obdrží od nás tady tu sadu tašek na tříděný odpadu, ve které se nachází taška na plast, taška na papír a taška na sklo. V ideálním případě by ji měli mít doma někde v kuchyni, v chodbě a mělo by je to nutit více a více třídit odpady. Kampaň probíhá už druhý rok a distribuce tašek má svůj smysl a jasný přínos. Lidé ve Veselí nad Moravou reagovali na ekologickou aktivitu velmi střícně. Ty tašky by měly zůstat u vás v domácnosti a napomáhat většímu třídění odpadu. Jsou umývatelné, nejsou to takové ty tašky, které vyhodíte i s odpadem. Přijdete s tím k barevným kontejnerům, správnou tašku vysypete, ten její obsah do toho správného kontejneru a zůstává vám to v domácnosti. Jak už jsem říkal, jsou pevné, omyvatelné a jsou opatřeny suchým zipem, takže pokud máte dostatek prostoru, jdou i spojit v chodbě. Takže ať vám slouží. Děkuji moc krát. Třídní odpad jakože fakt vesměs všechen. Co se týče plastu, papíru, takže se to velice hodí. Já si myslím, že to jako budeme používat. Vždycky to tahám už v papírové igelice, kterou prostě hodím rovnou s tím. Takže teď to bude, myslím, že velice dobré. Vytříděný odpad lze využít jako druhotnou surovinu nebo případný zdroj energie. Proto není nutné zbytečně zatěžovat životní prostředí tunami komunálního odpadu, které lze dále perspektivně využít. Pracovníci Domu dětí a mládeže ve Veselí nad Moravou připravili na podzim pro děti řadu akcí. Jednou z prvních je zajímavý program na podzimní prázdniny. Dům dětí a mládeže připravil pro děti zajímavý program na podzimní prázdniny. Ve čtvrtek 25. října je naplánována návštěva akvaparku v Uherském Brodě. Výlet do akvaparku, který bude první prázdninový den. Tam přivítáme děti ráno na nádraží ve Veselí nad Moravou, nádraží České dráhy v 9 hodin. Poté se vydáme do Horského Brodu. Každý den máme program až do 4 hodin, takže stačí, když rodiče nám ráno dojdou s dětmi na nádraží, my si je do 4 necháme a ve 4 je vracíme tady u nás na domečku i ve čtvrtek, i v pátek. V pátek 26. října potěší volnočasoví pedagogové domečku milovníky zvířat. Pro děti totiž připravují návštěvu ekologického centra Důprava v Hodoníně. A aby těch zvířat nebylo málo, tak jako bonus také prohlídku hodonínského zookoutku. V posledních letech se v listopadu také u nás slaví Halloween a právě na tento trend reagují také na Veselském domečku. Tam se zase budeme trošku bát, budeme venku, bude nachystaná stezka odvahy, bude nachystaný průvod v maskách. Když to vyjde, tak bychom měli udělat i tady něco s dětma z klubu, udělat si nějaký vlastní program.
Po Halloweenu se chystá setkání táborníků. Případní účastníci 2. a 4. listopadu zažijí dobrodružství v přírodě a zazpomínají na prázdniny. Světově uznávaná zpěvačka a kytaristka Marta Tepfrová pořádá ve Veselí nad Moravou workshop latinskoamerické hudby. V sobotu 27. října a v neděli 28. října tak mohou zájemci využít této jedinečné možnosti a přihlásit se produkci Veselského kulturního centra. Dílna pod vedením jedinečné zpěvačky a skladatelky Marty Tepfrové bude určena pro zpěváky a hudebníky se zájmem o použití hlasu v tradiční hudbě a písních z Kolumbie a Latinské Ameriky. Bude to v sobotu i v neděli odpoledne, každý den 3 a 3 hodiny. A ti účastníci se budou moct dovědět a naučit něco z toho, jakým způsobem funguje latinskoamerická muzika. Naučí se tam něco z toho zpěvu, třeba i vícehlasného zpěvu a něco i z doprovodných nástrojů. Marta Tepfrová je zpěvačka a kytaristka žijící už 16 let v New Yorku. Dcera herce Tomáše Tepfra skládá a hraje výlučně latinskoamerické písně, zpívané pochopitelně ve španělštině. Tady tohle mělo bych rozhodně doporučil muzikantům, ať už zpěvákům, anebo muzikantům, kteří mají zájem o latinskoamerickou hudbu a chtějí se dovědět přímo něco z toho, jakým způsobem vzniká. Protože ta Marta má tady tyhle zkušenosti načerpané i z toho kontaktu s těmi muzikanty, od kterých se to vlastně naučila. Marta Tepfrová vystoupila na jaře ve foaje Kina Morava. Posluchači byli z jejího koncertu nadšení a tak slovo dalo slovo a vedení Veselského kulturního centra s touto muzikantkou domluvilo na poslední říjnový víkend tvůrčí dílnu. Jedinečný umělecký zážitek nabídl středeční koncert Jiřího Pazoura. Sál základní umělecké školy se stal dějištěm zajímavého hudebního projektu Klavírní improvizace. Klavírní improvizace Jiřího Pazoura si získávají svou dynamikou, spontánností a rozmanitostí velkou popularitu jak doma, tak v zahraničí. Skladatel, klavírista a hudební pedagog vystupoval po celé České republice, na Slovensku koncertoval ve většině států Evropy a také v Austrálii. Večer klavírní improvizace je to takové netradiční klavírní vystoupení. Je to vlastně, dá se říct, typ koncertu, který provozuji už více než 20 let a baví mě to, protože jsem vždycky rád improvizoval, vždycky mě těšilo zpracovávat hudebně nějaké známé melodie nebo i melodie neznámé, které jsem třeba dostal jako zadané z publika. Nemusely to být známé melodie, mohly to být třeba i určité imprese, nálady a improvizovat mě vždycky hodně těšilo a tak jsem se postupem času dostal k tomu, že jsem vymyslel nebo začal dělat právě večer klavírní improvizace. Středeční koncert nabídl širokou škálu hudebních žánrů. Zazněla zde například Beethovenova měsíční sonáta či klavírní variace na známé světové evergreeny. To vše zvládl Jiří Pazour s velkou hudební invencí, kreativitou a brilantní hrou. Na koncertě zazní několik improvizací na lidové písně, na moravské, na české i slovenské tam budou. Budu tam improvizovat na mimohudební témata, budu stvárňovat určité nálady, pocity, improvizace na hudební anagramy zazní a pak taky budu zpracovávat skladby. Bude tam téma Janáčka, téma Karla Orfa. Jiří Pazour začal hrát na piano už v 5 letech. Po studiu klavírní hry a kompozice na Pražské konzervatoři pokračoval ve studiu skladby na Akademii muzických umění. V současné době učí klavírní improvizaci na Pražské konzervatoři. Kromě toho skládá klasickou i scénickou hudbu a koncertuje. Je velká škoda, že na veselský koncert tohoto vynikajícího klavíristy přišly pouze necelé 20 posluchačů. Ve čtvrtek 18. října uspořádala knihovna zajímavou besedu s populární autorkou. Do Veselí nad Moravou zavítala spoutavým vyprávěním o sobě, o psaní a životě nejúspěšnější slovenská spisovatelka současnosti Táňa Keleová-Vasilková.
Městská knihovna ve Veselí nad Moravou uspořádala velmi zajímavou besedu. Čtenářky potěšila svým poutavým vyprávěním nejúspěšnější slovenská spisovatelka Táňa Keleová-Vasilková. Autorka, která se aktuálně může pochlubit milionem prodaných knih, to neměla na začátku kariéry vůbec jednoduché. Byla jsem evidovaná na úrade práce. A tam mi dávali rôzne podnuky, ako napríklad kuchárku, že by som mohla ísť robiť doslova. Alebo masérku, keď som si urobila masérsky kurz. A ja som hovorila, čo bláznite, ja mám vysokú školu, ja mám robený doktorát, ja chcem písať. A nemala som šancu, nevedela som si nájsť miesto a môj manžel mi hovorí, že počúvaj ma, a čo ty len čítaš tie knihy stále? Veď už aj nejakú konečne napíš. A tak to začalo. Táňa Keleová-Vasilková vystudovala žurnalistiku. Začínala jako novinářka, později vydala svoji prvotinu ve velmi nízkém nákladu 500 kusů. Druhou knihu mohla vydat díky finanční podpoře přátel a manžela, který po revoluci založil vlastní nakladatelství. Začiatky boli ťažké. Myslím si, že majú byť ťažké. Keď sa ľuďom podaria veci jednoducho, tak si ich nevážia a nemajú z toho potom takú radosť. Takže ja spätne som rada, že to bolo tak a že som si niekedy aj poplakala, aj podúpala. Malo to svoj význam. Táňa Keleová-Vasilková píše o lásce, partnerských i mezilidských vztazích, o současném životě, problémech s přesahem přes všechny věkové generace. Knihy sú vlastne určené aj mladým, aj starým, lebo každý sa tam môže nájsť. A nepíšem skutočné príbehy, čož musím veľmi stále aspoň na Slovensku opakovať, pretože si myslím, že písať o mojej kamarátke by bolo svinstvo a písať to, čo prežíva susedka, by bolo veľmi jednoduché. Takže ja si svoje príbehy sama vymýšľam a samozrejme, že vnímam život, viem, čo ľudí trápi, čím žijú, čo ich teší a to všetko sa odráža na stránkach mojich kníh. V současné době vychází na Slovensku 25. kniha Táni Keleové-Vasilkové s názvem Ta druhá. I tento příběh slibuje emoci, lásku, zradu a vášeň. Po letní pauze se opět na rybníčku vařilo. Občanské sdružení Život a zdraví navázalo na populární projekt Vaříme s abecedou. Tentokrát došlo na písmenko N. Nektarinky, noky, nudle, řasy, nory, tak tohle všechno bylo na programu čtvrtečního vaření na rybníčku. Je jasné, že opět zvítězila zdravá výživa. Noky dneska budou jahlové, nudle rýžové, no a řasa nory, to bude takovým hlavním bodem dnešního večera, protože tam bude v několika provedeních. Jednak tady ochutnáme chipsy z řasy nory, to jsem ještě ani já nechutnala, takže to je takový nový produkt. Potom to budou řasy nory, které se jinak používají jak dekoraci, tak prostě do polévek, třeba, no a potom plátky, nory. Zdravé vaření přineslo tentokrát velmi atraktivní ochutnávku sushi. Vše bylo spojeno pochopitelně s ukázkou přípravy této japonské speciality. Tam vlastně speciální rýže, potom rýžový ocet, který tam nemá chybět, no potom zase potom wasabi, což je japonský křen, ve formě pasty nebo prášku se může použít. Sladkou tečku za říjnovým vařením udělal moučník. Luxusní tvarohovo-nektarinkový koláč jistě většina přítomných kuchařek vyzkouší ráda doma. Příští vaření s abecedou bude 15. listopadu a tentokrát je na řadě písmeno O. Předvánoční zastavení 13. prosince nabídne ochutnávku zdravého vánočního cukroví. Jak budou kurzy zdravého vaření po novém roce pokračovat, není v tuto chvíli vůbec jasné. Jedna z organizátorek projektu se totiž z Veselí odstěhovala a náročnost celé akce nyní leží na bedrech Ani Cigošové. Ta by aktuálně ráda přivítala jakoukoliv pomoc z řad kuchařek a vyznavaček zdravého životního stylu. Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Zůstaňte i nadále věrní televizi Slovácko.